Ahoj, tohle jsem já. Sama sebe bych představila jako člověka s trošku podivným smyslem pro humor, až moc velkou vášní pro nakupování a láskou k zvířatům. Vize podnikat mám díky svému taťkovi, který podniká v oboru truhlářství a v podnikání je pro mě velkým vzorem. Po základní škole jsem nastoupila na gymnázium, kde studium ale pro mě nebylo příliš přínosné. Rok na gymnáziu mě ale ovšem naučil, že ne všechno jde podle plánu, ale důležité je se nevzdat. Díky studium na obchodní akademii jsem našla svoji vášeň pro ekonomii a v ekonomii se dále rozvíjím a prohlubuju své znalosti. Obrovským vystoupením z komfortní zóny pro mě byl můj 14-denní pobyt v Anglii, kdy jsem byla sama společně s dalšíma 11 studentama z celého světa. A díky tomto pobytu jsem si skvěle ověřila, že se dokážu rozumět v angličtině. Jsem velký milovník zdravého životního stylu a pětkrát v týdně chodím do fitka, kde se teda snažím posouvat svoje limity a pracovat na sobě. Již od 13 si buduji svůj vlastní biznis jako influencer. Tento koníček mi přinesl cenné informace a zkušenosti v oblasti marketingu a reklamy a převážně skvělou komunitu lidí, která mě sleduje. Osobně si myslím, že mám skvělé komunikační dovednosti, které jsem uplatňovala ať už na brigádě v supermarketu nebo na brigádě v obchodě s oblečením, kde jsem teda získala cenné zkušenosti o péči o zákazníka. Samozřejmě i já mám nějaké negativní vlastnosti, zde bych mohla třeba například uvést netrpělivost, proč se vlastně hlásím na inovativní podnikání, že chci mít vedle sebe lidi, kteří jsou stejně motivovaní do podnikání, jako jsem já, chtějí se rozvíjet a chtějí získat cenné informace. Já teda děkuji za pozornost a doufám, že se teda společně uvidíme v druhém kole přijímacího řízení.